There's no way that's staying up there. Oh, damn. Thank you.
takový to vypadne celý, jo. Všichni tebe prdel, tyhle. Jde to schodí od levaru. Má, to bych počítal má, kvůli. Proč tam je to na bričku? Ty krávo, vole. Proč tam má tu nabíječku? To je čurák, ty vole, to není to, co ještě neviděl tohle. Nepadlo, jde, a jde, vole. To tohle jsem ještě neviděl. Ty popruhy rupnou. Ty vole, jdeš do píči, tam půjde. Ty, to je teda, to má video. Ty vole, ty píčo. Ty píčo, hoši, tak to má dobrý video. Na sračky, ty vole. Tak tohle nefunkce jako kráva, hoši. To byla, s tom jsme jezdili. Hele, zavolejte kuku, nechodí ven, zavolejte kuku, nechodí ven, zavolejte, ať nechodí ven. Tohle bude funkce jako svině. Zavolej, ať fakt nechodí ven, vůbec. A je to, a je dole, to jste kluci chtěli, co? To jsem ještě nevěděl, že jde. Podívej, co se stalo, na tom je řábu Toyota. Na to zadek,